Proběhly podle vás volby regulérně a měl vůbec někdo šanci Medveděvovi konkurovat? Tak to v tom pořadí, jak jste se ptali, já bych řekl, že ten si kolega Marisa popsal už v tom předchozím obrazovém materiálu, co především se dá v té kampani učíst. Ona to ani kampaň nebyla a to, že se prezidentem stane právě Dmitrij Medveděv, to známe už od 13. prosince loňského roku, kdy prezident Putin současně byl Nobelovou cenu za politologii. Do této chvíli skutečně neví nikdo. Já bych ovšem se domníval a myslím si, že celkem oprávněně, že moc patrně už mi konečně laskavě dejte pokoj. Tak ono zavření to není, ale abych vám dal pokoj, tak to taky ne. Pořád je tady ta záležitost s tím domem. S domem? Lídie ošetřovala otce až do jeho smrti, ano? A on jí... Hodný. Sedni. Sedni, čerte. Hodný. Sedni. Dobře. Čerte, sedni.